Dámy a pánové, v Hnutí Cesta bychom rádi dělali natáčení odpovědí na vaše otázky v příštích měsících, zejména v souvislosti s zahraničně politickými tématy. Pojďme si udělat malé ohlédnutí, co se seběhlo v červnu letošního roku, protože ty události jsou pozoruhodné. Je to všechno tak rychle, že by bylo škoda to ztratit a minout. Jestliže ještě 3. května na přípravném setkání skupiny G7 ministři zahraničí USA a Velké Británie Antony Blinken a Dominic Raab navrhovali, že Západ bude bojovat proti Rusku a Číně, tak simsalabim od 16. června letošního roku už je zase všechno jinak. Protože prezident Spojených států pan Biden, instalovaný do úřadu v nedávné době, se setkal s Vladimírem Putinem v Ženevě. Téměř taková jako mírová konference. A francouzský publicista Thierry Meyssan se na svém webu Voltaire.net zamýšlí, jestli se to nepodobá mírové konferenci, jaká proběhla například ve Versailles po první světové válce nebo v Jaltě na sklonku druhé světové války. Proč? Protože Spojené státy utrpěly v Sýrii obrovskou porážku od Sýrie, Ruska a Iránu. Je pochopitelné, že se této okolnosti v našich médiích nevěnuje velká pozornost, protože Spojené státy měly na své straně obrovskou, přinejmenším mediální, ale i zpravodajskou koalici, asi 116 států. Možná si vzpomenete, že to není tak dlouho, co i česká média neustále opakovala, že Bašar Asad musí odejít a padnout a zmizet ze scény. A jediný, kdo zmizel ze scény z té doby, je prezident Obama, jo? Zatímco Bašar Asad bude v Sýrii pravděpodobně až do konce svého života. Jestliže z druhé světové války vyšly 3 hlavní vítězové, Rusko, Velká Británie a Spojené státy, tak tato Jalta 2, jak říká Thierry Meyssan, summit Biden-Putin v Ženevě, jako kdyby byl novým summitem, na kterém se jedná o rozdělení vlivu ve světě. Spojené státy se dostaly do situace, kdy mít proti sobě jak Rusko, tak Čínu je velké sousto. Oni avizují, že válka s Čínou je příští událostí na horizontu očekávatelného. Jo, jeden z vrchních velitelů Severoatlantické aliance v Evropě to zvěstoval asi před 3/4 rokem. Připravte se na válku s Čínou v horizontu 10-15 let. Ale když byl stejný generál pozván nyní v červnu do Prahy na jakousi konferenci, tak už tam avizoval, že válka s Čínou může přijít během 5 let. Avšak Američané nedostali Rusko na svoji stranu proti Číně. Jo, na tom summitu v Ženevě Putin deklaroval, že ta spolupráce s Čínou prostě trvá a trvat bude, což z geopolitického hlediska je naprosto přirozené a pochopitelné. Spojené státy se bezmála rozpadají, to vystoupení Black Lives Matter versus státy
pod republikánským vedením a je to znát i v těch zahraničních souvislostech. Nemluvě o tom, že už to vyvolává i ozvěny v dalším světě. Zaznamenali jste, že v červnu po 12 letech opustil premiérskou funkci Bibi Netanyahu v Izraeli, protože po těch posledních volbách se proti němu spojila pravice, levice i Arabové, prostě už se to nedalo udržet. Vidíte, co se děje v Černém moři. Jo? Britové i Holanďané posílají své fregaty až k břehům Krymu a v okamžiku, kdy tam Rusové spustí výstražnou palbu, tak oni spustí nářek na mediální scéně, že byli ohrožováni a tak dále. Přitom, když ruský Suchoj vletěl na 6 vteřin nad turecké území, tak byl sestřelen prostě, jo. Při válce o Falklandy, když argentinský křižník generál Belgrano vplul jenom 200 metrů do perimetru, který Britové vyhlásili kolem Malvín, tak byl potopen prostě, jo. Takže ta mapa politických sil se v letošním roce zjevně mění. To setkání Bidena s Putinem nebylo v médiích příliš rozebíráno, komentováno, dostali se ven jenom sporadické výroky, ze kterých my jako česká veřejnost jsme pochopili, že tomu americko-ruskému konfliktu byly obroušeny hrany do té míry, že Rusové vymazali Američany z toho svého nedávného seznamu svých zahraničních nepřátel a poněkud úsměvně jsme na tomto seznamu zůstali pouze jako Česká republika. Angela Merkelová se ozvala, že když se s Putinem může setkat prezident Biden, tak by se s ním snad mohla setkat i ona. Připomínám, že Donald Trump se s Putinem setkat nemohl, jo, protože ten mediální řev ve Spojených státech prostě to zablokoval. Jo. No, co nastalo po setkání Bidena a Putina 16. června letošního roku? Američané přestali blokovat výstavbu plynovodu Nord Stream v Severním moři, že jo, z Ruska do Německa. Respektive ten plynovod už je postavený. V srpnu proběhnou tlakové zkoušky, jo. Ale Američané prostě udělali ústupek. Jo, možná je to nějaké něco za něco, ale také je možné, že se dostali pod tlak Ruska, protože Rusové jsou v Sýrii nadále vojensky přítomní, zatímco Američané a ostatní spojenci, včetně české armády, se definitivně stáhli z Afghánistánu, že jo, česká posádka opustila Afghánistán jako poslední. No, tím, že válka v Sýrii začala už v roce 2011, před 10 lety, tak stojí za to si trochu připomenout, o čem ona vlastně byla. Jestliže Západ nemůže Rusko vojensky porazit, Západ nemohl vojensky porazit ani Afghánistán, tak Západu zbývá možnost Rusko vyřídit ekonomicky, což se může podařit zejména v tom okamžiku, kdy do Evropy začne proudit zemní plyn odinut, například z Blízkého východu. A nabízí se za tímto účelem jako
tranzitní stanice, zejména Katar, důležitý americký spojenec na břehu Perského zálivu. A z Kataru by musel ten plynovod vést, ale nevyhnutně přes Sýrii. Ze Sýrie dál do Turecka, pak do Bulharska a dál do Evropy. No jo, ale na to by musela Sýrie stát politicky jinde, než aby byla spojencem Iránu a Ruska. A s velkou pravděpodobností se celá válka v Sýrii a snaha o svržení Bašára Asada odehrávala z tohoto důvodu. Natáhnout plynovod, vyřadit ze hry ruský plyn a potom Rusko už bude na prodeji za hubičku. Ale přesně to je i důvod, proč Rusové do války v Sýrii tak vehementně vstoupili. Tuším, že na konci roku 2018 a Islámský stát z daného regionu vykopali. Islámský stát byl pravděpodobně projektem více zainteresovaných mocností Saúdské Arábie, Spojených států, Izraele. Viděli jsme, že v těch bílých helmách byla zaangažována celá řada západních rozvědek, včetně kanadské, britské. George Soros byl zainteresován na bílých helmách. A kde jsou? Nevíme, jsou pryč. Jenže během války v Sýrii přišlo o život asi 400 tisíc lidí. Ztráty na infrastruktuře v Sýrii jsou asi za 400 milionů dolarů. Promiňte, mnohem víc. 400 miliard dolarů, omlouvám se. Jo? Rusy, ta jejich vojenská přítomnost a související škody stály 100 miliard dolarů. A je velmi pravděpodobné, že Rusové si tyto peníze vyberou zpět právě na těch dodávkách plynu do západní Evropy. Jinými slovy, tyto obrovské škody a výdaje Rusům zaplatíme my, Evropané, plynem. Pravděpodobně v tom je určitý druh rovnováhy. Thierry Meyssan se domnívá, že dojde i k odzbrojení, protože jako se Američanům podařilo v éře Ronalda Reagana Sověty uzbrojit, tak nyní se děje ta situace, že Rusko i Čína na úrovni některých zbraňových typů Spojené státy a jejich spojence předběhly téměř o generaci. A pro Spojené státy by nyní bylo výhodnější, aby obě strany odzbrojovaly. No. Můžeme to považovat za dobré zprávy, protože jestliže jako střední Evropa máme zájem na stabilní společnosti, stabilní Evropě, na rovnováze velmocí, tak toto je něco, co by k té kýžené rovnováze mohlo vést. Dámy a pánové, jestli vás report takového typu zaujal, tak můžeme kdykoliv pokračovat, ale více by se nám hodily vaše otázky a vy nám je můžete klidně napsat tady pod toto video do komentářů. A my si klidňánko připravíme pro vás odpovědi a natočíme vám pravděpodobně společně s někým z mých kolegů a další vysílání, ve kterém vám na vaše otázky budeme odpovídat. Poděkuju vám za pozornost a popřeju vám krásné léto. Antonín Baudyš, Cesta odpovědné společnosti.